Česká fotbalová liga pokračovala dalšími zápasy. Do Ústí nad Orlicí přijel Písek. Oba celky v předchozím kole prohrály a tak měli o motivaci postaráno. Branky si však oba soupeři schovali až do druhého poločasu. V Ústí nad Orlicí se na gol v utkání mezi domácí Jiskrou v bílém a hosty z Písku ve žlutém čekalo více než hodinu. Akce ze 65. minuty, kterou Jan Souček vybídl ke skórování Zdeňka Vaňou, se však mohla potěšit nejen domácí příznivce. Tam jsme to dobře vyhodnotili, on se suk to přečet, krásně našel do volného prostoru Zdeňka Vaňou se a ten to vzal na sebe a zakončil. Typicky pro sebe zakončil bombou nahoru pod břevno. Bylo nějaké vystupování našich hráčů, protože ten míč šel po vápně a na zadní tyči nebo v tom druhém prostoru se nám tam objevil hráč, který byl úplně volný. Prodlevu mezi další nebezpečně vyhlížející akcí se diváci mohli ukrátit sledováním jiného balónu. V 74. minutě se však proletěl i balón na hřišti. Střelou ze střední vzdálenosti vyrovnal na průběžných 1-1 hostující Václav Milec. Nechali jsme se natáhnout hodně do levé strany a oni se to podařilo přehrát a na středu byl úplně volný hráč 17 a měl dostatek času na to napřáhnout a namířit a trefil to krásně. No. To bylo vlastně po dlouhé době jakoby volný prostor a vlastně ta střela tam prošla. No. Radost ze vstřelené branky však hráčům z města s nejstarším dochovaným mostem v České republice dlouho nevydržela. Po 76 minutách zápasu přišel dlouhý nákop domácích, který za záda chybujícího brankáře Hajduška prodloužil Petr Falta. On je to mladý kluk a on si musí projít těma těžkýma chvílema. Já si myslím, že takovýhle gól už se mu teď dlouho nestane, ale je to jako jednoznačně jde za ním ten gól. Jejich golman tam šel nedůrazně a Petr Falta, náš hráč, prostě do toho šel a hlavičkou to přeloboval a 2-1 důležitý gól a máme 3 body za to. Jak už předeslal trenér Chudý, další branka nepadla, přestože oba týmy ještě několikrát zahrozily. Jiskra Ústí nad Orlicí porazila Písek 2-1 a po 12 odehraných utkáních jí patří 12. místo tabulky třetí nejvyšší české fotbalové soutěže.